Stavba mostu pod oblastním muzeem v Mostě opět postoupila kupředu. Staveništi dominují dva nosné pilíře, které ponesou celou konstrukci. V současné době probíhají realizace hydroizolací, včetně vrchních částí komunikace, to znamená vozovky. Řidiči také v průběhu listopadu zaregistrovali zprůjezdnění nájezdového ramene od Teplic do centra města. Nepotrvá však dlouho a omezení provozu na něm se znovu vrátí. Obnoveno bude 1.3.2018 zhruba na 4 měsíce do 30.6.2018, kdy bude realizována okružní křižovatka. Stavební práce probíhají podle harmonogramu, kromě stavby mostu, kde ministerstvo financí schvaluje více práce. U této části stavby předpokládáme, že její realizace bude prodloužena zhruba do podzimu 2018. Celá silnice Most Mariánské Radčice s obchvatem kolem jezera Most se plánuje na konec roku 2018.